Lokál. Mužský rod životný i neživotný. Lokál odpovídá na otázky o kom, o čem a používá se hlavně po předložkách o, na, při, po a tak dále. Lokál u rodu mužského životného, například slova kamarád, Ivan, doktor, mají koncovku ovy. Mluvím o kamarádovi, Ivanovi. Lokál u rodu mužského neživotného, to jsou věci, názvy, místa, něco, co nežije a slova cizího původu, například klub, bar, supermarket, píšeme vždycky koncovku u. Ale pozor, některá slova mají koncovky u i e podle významu. Například jsem v obchodě, to je e, protože je to místo, ale mluvím o obchodu, tam je u, protože zmiňuji téma. Všechna měkká slova mají koncovku i. Jsou to slova, která končí na souhlásku s háčkem, končí na c nebo j, nebo mají koncovku tel. Mluvím o učiteli, v čaji mám málo cukru. Určitě sledujte můj telegramový kanál, na který se dostanete přes odkaz v horní části profilu. Tam najdete ještě více užitečné slovní zásoby, pravidel a tipů.